Dobrý den, vážení diváci, já vás vítám u posledního dílu sledování pořadu jak zafinancovat inovace. A vítám tu ve studiu vlastně tři talentované techniky, které využily evropských zdrojů EIT Manufacturing. Pana Ladislava Dvořáka, CEO firmy Robotwin. Dobrý den. Pana Jana Drápelu, obchodního ředitele firmy Galaté. Dobrý den. A v neposlední řadě pana Borise Fackovce, CEO firmy Innovec Tech. Dobrý den, prajem. A já se musím přiznat, že jsem si připravila tahák, abych představila krátce firmu Robotwin. Tak, firma zavádí do výroby robotiku bez kódování. A co umí taková robotika bez kódování? Umožňuje pracovníkům učit roboty přímo. Systém zaznamenává, jak pracovník předvede úkol na prvním výrobku, vygeneruje program robota a umožní mu dokončit zbytek výrobní série. Tento přístup zjednodušuje a urychluje proces výuky průmyslových robotů, jako je lakování, stříkáním a broušením, a eliminuje potřebu specializovaného programátora robotů. Takže, pane Dvořáku, co přesně teda ještě v detailu jste vynalezli inovativního? Jo, tak vy jste to představila asi dobře. Jedná se teda skutečně o nástroj, o senzoriku, která umožňuje pracovníkům programovat roboty. Takže je to nějaká senzorika, která zaznamená ten pohyb a my na základě toho vytvoříme během jedné minuty trajektorii pro robota a program pro robota a následně ten robot opakuje tu operaci potom pracovníkovi. Takže vlastně nepotřebujete nějakého programátora, který by byl expertem na robotiku, ale můžete dávat ten nástroj pracovníkovi, který má tu znalost té technologie, takže zkušený třeba lakírník, který ví, jak nalakovat ten produkt kvalitně, a umožníte mu tím naším produktem programovat roboty. Možná se můžeme podívat vlastně na video, jak to vypadá, jak to probíhá, protože tohle je teda ten produkt Robotwin, to je to zařízení, díky kterému můžete naprogramovat toho robota nebo naučit toho robota. Vy ve skutečnosti nenapíšete ani řádek kódu. A tady vidíte vlastně provoz lakovnu v Galateku, kde jsme, tady lakujeme zrovna takovéhle erko. Takže ty naše senzory se namontují na ten pracovní nástroj, zde to je lakovací pistole, a nahrajeme tu trajektorii toho lakování, vytvoříme program pro robota a následně během, opravdu je to pod jednu minutu, vlastně můžete vidět tady robota, jak lakuje. Takže je to extrémně za prvý rychlej způsob té robotizace a ty malé a střední podniky potom nejsou závislé na nějakém externím programátorovi a můžou vlastně in-house robotizovat a vytvářet nové programy pro roboty. Mně to přijde naprosto úžasný, protože jednak malé firmy nemají na specializované IT pracovníky, to je první věc. Druhá věc je, že jich máme na trhu nedostatek. A čím dál tím víc, prostě firmy musí digitalizovat, robotizovat právě, aby vyřešili i nedostatek ostatních pracovníků. A začalo se mluvit o tom, že potřebujeme dovést IT odborníky z Indie. To trvá 2 roky, koncem roku dojdou kvóty a tak dál. Neříkám, že není potřeba tento problém řešit, ale ty cesty jsou i jiné. A zase je to prostě o využití technologií a tohle je neuvěřitelně efektivní proces. Jak spolupracujete s firmou Galatek vlastně, nebo jakoby, jak probíhá ta vaše kooperace vzájemná? Jo. My jsme se vlastně s firmou Galatek dali dohromady už úplně na začátku, když ta inovace přišla vlastně z univerzity, tak jsme potřebovali nějaké místo, kde to otestujeme v reálném provozu, na reálném robotovi, a firma Galatek má vlastně inovativní vlastně robotickou laboratoř, kde si člověk může otestovat toho robota i vlastně s tou lakovací technikou, takže opravdu vyzkoušet ten celý proces od nahrání až po tu robotizaci, tak to nám vlastně umožnila. My jsme se, nevím, jak jsme se úplně seznámili úplně poprvé, ale první testy byly opravdu, že naše technická ředitelka Maggie tam přijela vlakem ještě vlastně s tím hardwarem v baťušku
a to byl takový první test, kde jsme jako validovali, že ten koncept funguje dobře. A následně jsme už se potom bavili o tom, jakým způsobem to budeme moct vyvinout. Hledali jsme na to nějaké financování a tam právě jsme našli výbornou možnost vlastně to zafinancovat skrz EIT Manufacturing. A vlastně už tohleto partnerství zapadalo i do toho vlastně callu, který nám to financování zajistil, protože ten call for proposals nám umožnil postavit konzorcium, kde právě byl i systémový integrátor, i potom vlastně jedna firma, která je úplně typická lakovna, která lakuje ještě částečně manuálně a zároveň výzkum, vlastně partneři z výzkumu, takže tam vlastně máme spolupráci ještě s Centrem robotiky a kybernetiky při ČVUT a s jednou italskou firmou, kde jsou experti na vývoj hardwaru a elektroniky. Takže vlastně tam jsme se dali dohromady a začali jsme ten vývoj s velice častým testováním i tady v té laboratoři v Galateku. Mm-hmm. No my jsme vlastně už od pana Kameše z konzorcia EIT Manufacturing slyšeli, že tyto fondy pomáhají vlastně uvést na trh něco nového, něco unikátního, zejména mladým talentům, ale i dalším firmám, ale ty mladé talenty je zejména potřeba podporovat. Ale vy jste říkal, funguje to? Já se zeptám pana Drápily. Pane Drápilo, funguje to u vás? Já si myslím, že to funguje, protože RobotWin doplňuje to, co my na trhu jsme hledali dlouho. Galatek vyrábí a dodává lakovací linky. Asi 10 let se věnujeme robotizaci lakování a při tom prodeji jsme vlastně naráželi na to, že nikdo nemá problém koupit lakovnu, zaplatit ji, ale má problém ji provozovat, protože chybějí ty lakírníci, chybějí programátoři. A když právě ta slečna Maggie přijela s tím batůžkem k nám a vysvětlila, co plánuje, tak jsme řekli, tohle je přesně potřeba pro ty naše zákazníky, aby se toho robotického lakování nebáli. Že oni vlastně z lakírníků udělají programátory, když to řeknu tak. Takže to jsme přivítali, nabídli jsme možnost naší zkušebny a myslím, že jsme utvořili ideální tandem, protože my máme kde, známe ty zásady toho obchodu a mladí, šikovní, talentovaní studenti přišli s tím nápadem a realizují ho. Takže já když sleduju ten rok toho vývoje, tak už se pomalinku ten produkt rýsuje a už se směřuje k prodeji a to nám dělá radost. Tak to je perfektní, budeme držet palce, ať se daří dál. Třeba přijdete zase s něčím dalším a o tom to je. Děkujeme. Tak a pan Fackovec z firmy Innovtech. Tak, firma Innovtech je průkovníkem softwarových senzorů pro výrobu, které se opírají o počítačové vidění na okraji a umělou inteligenci. Softwarové senzory jsou mnohem flexibilnější a mnohem rychleji implementovatelné než tradiční hardwarové senzory a lze je nastavit ex post. Takže nikdy nebudete litovat ztráty důležitých poznatků. Softwarové senzory, včetně hardwaru a datové infrastruktury, lze poskytovat jako službu. Takže dopad je vidět ještě před první fakturou. Okamžitá návratnost investice. To je hodně odvážné. Ale je to pravdivé. Pane Fackovec. Moje jméno je Boris Fackovec. Háčky v angličtině nepíšeme. Firma se jmenuje Innovtech. A vlastně my v těchto softwarových senzoroch jsme první, kteří to aplikují v průmysle. Ten potenciál, já možná využijem rovno ty slajdy, aby som to nějak představil, že čo to vlastně znamená. Takže já bych nějak představil, že čo jsou ty softwarové senzory a jaký problém řeší. A potom ukážem nějaký příklad aplikace a potom vlastně, čo je nějak ta technologie za ňou, ta inovativní technologie, která je vlastně jednou z technologií třetí vlny umělé inteligence. To znamená, že je to jako ďalej, jako je machine learning, je to human in the loop, kombinácia člověka a stroja. A potom by som nějak krátkosti povedal o našej firme a tej spolupráce s EIT. Takže vlastně problém, který jsme předtím jako konzultanti viděli v podstatě v každé fabrike při zlepšování alebo digitálních transformacích, je, že keď se zlepšuje utilizace strojů, čo je vlastně jeden z těch hlavních priestorov pre zlepšenie v digitálních transformacích, je tam obvykle jeden z troch problémů, že buď to nechcú ľudia, alebo zle se robí OE analýza, že ta analýza na zlepšování, kde jsou straty a jak ich vylepšit, se robí špatně. Alebo tam prostě chybí data.
A ono sa zdá také zvláštne povedať, že chybí data, keď dnes sú milióny senzorov všade, ale tam nejde o nejaké data, tam ide o tie data, ktoré potrebujeme. Data, že... Tu mám nejaký príklad, že vlastne, keď sa robí takzvaná tá rúdkosť problem solving analýza, tak my ideme, je taký známy ten framework, že 5 whys, akože 5 proč, že chcem vedieť, prečo to vzniklo a prečo to vzniklo. A vždy v tomto, aby som mal nejakú hypotézu, musím mať nejaké dáta, ktoré mi povedia, že či to tak bolo alebo nie. Problém je, že vlastne v tých dátach veľmi často mi chýbajú tie dáta k tomu. To znamená, že ja najprv potrebujem nainštalovať senzory, aby som vlastne vedel výsledok analýzy a túto analýzu potrebujem na to, aby som vedel, kam nainštalovať senzory. To je taká hlava 22, alebo catch 22, že vlastne pri hardwareových senzoroch ja dopredu nenainštalujem senzory presne tam, kde ich potrebujem, lebo vlastne neviem. A v tomto môže pomôcť softwarový senzor, ktorý funguje tak, že my vlastne pomocou kamier spravíme digitálny obraz fabriky. To nie je digitálny dvojče. Digitálny dvojče je vlastne ten ďalší krok, aby sme tie dáta pospájali. Ale digitálny obraz vlastne zoberieme 2D videá z rôznych smerov a spravíme akoby zjednodušený 3D obraz tej fabriky. A na nej sa tie senzory dajú umiestniť v minulosti. To znamená, že ja keď vlastne robím tú analýzu, čo sa mi tam deje, tak ja mám nejaké prvé, povedzme, že vidím, že mám stratu na nejakých cykloch, ja sa pozriem, kde mi to nastalo a zrazu zistím, že je možné, je hypotéza, že to nastalo kvôli tomu, že chýbal materiál. Ja viem umiestniť senzor na to miesto, kde mi chýbal materiál a viem mať historickú analýzu toho, že ako často mi korelovala táto strata s tým chýbajúcim materiálom. A to sa dá spraviť len v tom kvázi metaverze. Rozumiem, to je také, také sprofanované slovo, ale vlastne tento prístup mi umožňuje nielen, že cestovať v čase, v podstate, ale umožňuje mi nastavovať tie senzory extrémne ako rýchlo, pretože ich môže nastaviť umelá inteligencia. Zatiaľ čo, tie hardwareové senzory musia nastaviť špecialisti, ktorí prosto musia mať nejakú expertízu, musia sa rozprávať s ľuďmi, ktorí majú ten domain knowledge, ktorí rozumejú tomu, že na čo tam dávame senzory a musia tam byť ľudia, ktorí, vlastne kopa ľudí sa musí stretnúť a musí sa dohodnúť. V tomto prípade všetko sa dá vložiť do tej umelej inteligencie a ona vám to vlastne môže nastavovať. Jeden príklad, kde vlastne máme, ako firma, my teda máme i nainštalovaných teraz stovky edgeových zariadení. My vlastne, čo je ako veľká naša inovácia, je, že tento AI robíme na edge a nie niekde v cloude. To znamená, že tie záznamy ostávajú vo fabrike. Máme v oceliárni jednej nainštalované vyše 100 edgeových zariadení, ktoré má 150 kamier. A na každej z týchto kamier je asi nejakých 150 senzorov. Že sa vlastne bavíme o 10 000 senzorov, ktoré hardwareovo by sa nikdy nezaplatili. Preto bolo by to extrémne náročné a vlastne v tom priestore sa ani nedajú urobiť. No a na základe toho my vlastne vieme dodať, aj takto vyzerá to zariadenie, v tom zariadení akoby je tá umelá inteligencia, ktorá je iba čiastočne a ona funguje čiastočne na tom edge, to znamená na nejaké percentá s nižšou spoľahlivosťou a čiastočne funguje na cloude a čiastočne funguje s našimi anotátormi. To je ten human in the loop, čo je zase vec ako tretia vlna AI, ktorá je tu iba teraz pár rokov. Že viacero z tých enabling technológií sú tu len pár rokov. No a na základe toho my ich vlastne vieme poskytnúť celé digitálne dvojče ich skladu, to znamená, nikdy nepotrebujú nič hľadať a vlastne dokonca vedia sledovať pohyb každého jedného žeriavu, vysokozvyšného vozíku, každého kusu materiálu, je to perfect track and trace. No a tá logika za tým, že čo je ten human in the loop, to je vlastne veľmi mocná technológia, ktorá umožňuje spojiť flexibilitu človeka a rýchlosť a tie nízke náklady stroja. To znamená, že časť je urobená priamo automaticky strojom a keď niečo nie je jasné, tak sa to vyeskaluje nejakému anotátorovi, ktorý vlastne rozhodne a tým priamo pretrénuje. Takže ako nie je to tak, že by sme museli jedného data scientista na jednom mieste za niekoľko tisíc eur prosto investovať do jedného senzoru, ale vlastne tie senzory nám, anotačné firmy, ktoré pracujú všade možne po svete, nám dokážu vlastne non-stop zlepšovať. Takže naša firma teraz má asi 50 ľudí, väčšinou teda sú to experti, ktorí pracujú part-time, pretože potrebujeme viacero expertíz. My sme sa zahrali aj na systémové integrátory, aby sme ukázali hodnotu tej technológie a dodali sme to zákazníkom end-to-end. No a vlastne firma má iba 3 roky, ale dá sa povedať, že je vtedy, keď sa to len dalo táto technológia zrealizovať, že staršie firmy, ktoré robia podobnú technológiu, neexistujú, alebo vlastne je to len tie 3 roky, alebo menej túto technológiu robia. No a
Naša spolupráca s EIT začala len teraz nedávno a EIT vidíme jako skvělého potenciálního partnera pro prinesenie nás k nějakým ambiciozným zákazníkom. Protože na to, aby někdo vyskúšal technologie, které mají 2-3 roky, aj keď prostě dávají úplně jasné ROI, prostě ten jeden softwarový senzor bude stát aj 100x méně jako ten hardwareový, bude spolahlivější, bude lepší, bude flexibilnější, ale ty ľudia jednoducho už dlhodobo sú na niečo zvyknutí, takže treba prísť za niekým, kto je ambiciózny a chce to vyskúšať. A s takýmito skvelými, povedzme, že elitnými alebo prominentnými firmami nás práve EIT spojuje. No a vlastne ja by som vyzval všetkých tu aj potenciálnych zákazníkov k nejakej spolupráci, jak systémových integrátorov, ktorí by nám pomohli nainštalovať datovú infraštruktúru a potom ten hardware, pre potom, aby my sme tam nainštalovali softwarové senzory, alebo priamo firmy, ktoré majú záujem treba rozbehnúť digitálnu transformáciu. Pre nás tie naše zariadenia sa dajú nainštalovať za jeden deň, dokonca za desiatky minút. Za desiatky minút sa dajú vám nainštalovať senzory do všetkých, na všetky stroje a dá sa spraviť v podstate perfektná analýza, veľmi detailná bottom-up nejakých ako iniciatív, ktorými sa dá zlepšiť tá výroba, a ktorými sa dá rozbehnúť digitálna transformácia. Takže robíme aj tie digitálne bottom-up diagnostiky a robíme aj potom vlastne dovedenie celej tej technológie end-to-end, prípadne tie digitálne sklady. Mm-hmm. Tak ja vám moc krát děkuju. To bylo perfektní. Dámy a pánové, tohle to je budoucnost průmyslu českého. Já opravdu děkuju všem třem vzácným hostům za to, že nám pomohli sdílet tyto myšlenky dobré praxe a určitě vás zvu na náš stánek Národního centra průmyslu 4.0, kde bude pan Kameš z konsorcia EIT Manufacturing a všem inovátorům, všem talentovaným technikům rád poradí, jaké jsou možnosti pro jejich nápady. A nebo pokud to nestihnete dneska, tak zítra od 6 budeme mít zde taky vlastně takový krátký event, večírek EIT Manufacturing, čeká vás dobré pohoštění, příjemné popovídání, takže jste srdečně vítáni.